je tu další Details GTA San Andreas. Toto bude znát asi jen hrstka z vás. A to proto, že si myslím, že na kole jezdil málo kdo. Věděli jste, že horské kolo má funkční přehazovačku? Například pokud bude chtít CJ vyjet tento kopec s klasickým bajkem nebo BMXkem, to vzdá hned na začátku. Pokud si CJ ale vezme horské kolo s přehazovačkou, CJ přehodí na jiný stupeň, šlápne do pedálu a šlape jak na rotopedu. A kolo tento kopec bez problému vyjede. Za upozornění na tento detail bych chtěl poděkovat uživateli Rendro.